Já jsem to hrozně jednoduchý vlastně, a zjistila jsem to až potom, až jsem založila tuhle organizaci, jak jsem měla hrozně jednoduchý život, protože uh, můj táta je ajťák a, a je takový domácí jako uh, bastlíř, uh, rád chodí na Makersfair ukazovat jako poslední drony, který si naprogramoval hmm. tak? a uh, takže jsme měli relativně rychle počítač doma vlastně a tak nějak mě tak asi ve mě zažehnal lásku pro matematiku a fyziku a, a když, když, jsem se rozhodovala, co budu dělat, až budu velká, <laughs> <laughs> nějak jako na maturitním, maturitním ročníku, tak mi přišlo super jako aplikovat tu matematiku do ekonomky a do informatiky. No. Ale svůj první program jsem napsala až ve škole, což je docela zajímavý. Tři, dva, jedna, do devátého dílu Cesta s jsme si pozvali Ditu Překrylovou, zakladatelku organizace Čekitas, která dříve pracovala v Eva. Ahoj a díky, že jsi přišla. Ahoj, děkuji za pozvání. Ahoj, vítáme tě. Když jsme se tady předtím na začátku bavili, na co se hlavně nemáme ptát, tak si říkala hlavně na nějaký genderový rovnováhy v pracovním prostředí a něco podobného. Proč se o tom nechceš bavit? Já to určitě nechci brát tak lehko, vážně, protože je to určitě téma, který se nás jako organizace hodně dotýká, ale um, já jenom zdůraznuju, že ta naše myšlenka té organizace nebo toho hnutí, celé té komunity má větší váhu na vzdělávání jako takovým uh, pro určitou cílovou skupinu, kterou jsou ženy, a cílem je uh, přiblížit informační technologie ženám a ne nutně ženy do informačních technologií, což jako pro lajka může vypadat jako ta samá věc, ale ono je to o tom, aby jsme ukazovali příležitosti holkám, který se automaticky IT docela jako vyhýbají a, a tváří se, že se jich to netýká, hmm. a, a, ale co se týče jako kvót nebo opravdu jako a, nějaký procentu žen v IT, tak to je vlastně jenom takový side effect těch našich aktivit, takže hmm. proto. Mně to přijde jako celku sympatický, protože často člověk jako slyší tyhle ty vykřiky v nějakých médiích třeba nebo tak, kde jako, jak přesně jak si říkala, nějaký kvóty a něco podobného, který ale jako primárně neřeší ten problém, ale spíš možná nějaký symptomy. A vy to naopak mi přijde, že to děláte úplně obráceně, že právě řešíte ten, ten, ten prapůvod té podstaty nebo to, toho problému. Snažíme se. Mnoha, mnoha tam aktivita, aktivita má, ale určitě jako kvóty jako takový, tak jsou dobrou takovou jako z, známkou do společnosti, že je to jako téma, bacha, tady se něco děje, mm. musíme si na to dávat pozor, ale určitě nejsou řešením. Jako není, to, není to, to že firma nasadí kvóty na, na svoje ved, vedoucí pozice a dosadí tam nutně ženy. To, to může samozřejmě jako vyvolat vůli nebo takovou míru nevole jako v té druhé části populace v té firmě, protože pak se dostávají třeba na pozice ne úplně kvalifikovaný lidi. Mm -hmm. Tak já jsem hrozně rád, že jsme se o tom teda nebavili. No. <laughs> <laughs> proč proč jsi odešla z EY tehdy teda? Nebo jaká byla teda tvoje cesta? Jak jsi se dostala k tomu? Uh, Čeky to cesta. Jak... Uh, moje cesta? Já když jsem uh, začínal pracovat v EY, tak jsem se přestěhovala vlastně do Prahy z Brna, kde jsem studovala uh, IT na Masarykové univerzitě a ekonomku. A uh, už vlastně v té době, v, o těch letních prázdninách, já už jsem zakládala s, s kamarádkama a kamarádama uh, neziskovou organizaci, kterou jsme vlastně provozovali ve volném čase. To bylo při škole, jo to bylo při škole. Já jsem studovala dvě školy a jednu jsem si jako táhla na dálkový studium do Prahy a druhou jsem právě dokončila, měla jsem volný léto a pak jsem nastupala do EY. A v tom mezičase, v tom volném létě, co s časem, že jo, tak jsme založili tuhle organizaci a byla to volnočasová aktivita v dlouhodobě, nebo minimálně roka rok a půl, nebo dva roky skoro. A prostě to nějak se nabalilo ta myšlenka, ono to docela rychle přineslo ten efekt, který jsme chtěli, že se vlastně holky relativně rychle naučily nějakou novou dovednost, kterou potom mohli použít k tomu, že totálně změnili svoji kariéru, což tenkrát bylo nějaké programování webových aplikací. No a jak toho bylo víc a víc, tak člověk zjistil, že v jednu chvíli měl Trošku jako dvě práce na jedno, tak, tak jsem přišla za mým tehdejším nadřízeným Davidem Kesslem a vlastně zažádala jsem o takový jako neplacený volno. Tenkrát to moc lidí neví, ale mm -hmm. uh, jakože potřebuji teďka půl roku na to, abych rozdělala tenhle projekt a pak se vrátím. No a za toho půl roku já jsem se tam vrátila na, na takový kobereček a, a zjistila jsem, že vlastně jako uh, tomu projektu, když někdo začíná jako podnikání, tak potřebuje věnovat daleko víc času a že čím víc je hloubš v tom problému, tý práce má a takže se mi to nepodařilo během půl roku rozjet, vyřídit a vrátit se ale vlastně trvalo mi to rok a pak jsem se pak jsem se tam vrátila na nějakou jako užší spolupráci a pak už vlastně jako jakmile ta organizace začala zaměstnávat lidi, tak už vlastně nebylo cesty zpátky a už jsem se toho, to, do toho vrhla na plný úvazek a v si dělala co konkrétně? Já jsem nastupovala do týmu uh, jako IT security specialist, což nějaký specialista uh, IT bezpečnosti, a uh, pomáhala jsem vlastně na uh, finančních auditech projektů, kontrolovat bezpečnost. A potom jsem po půl roce přešla do týmu pod Tomáši Švardyho, pod uh, supermanažera, který se věnoval datům a datové analytice, uh, kde jsem se toho hodně naučila. Uh, no, od tu analytice vlastně v praxi. Takže... A přijde ti, že jsi z té zkušenosti Fiverr něco brala jako potom do toho budoucího podnikání? A už to je to něco jako specifického? Do podnikání určitě. Já si myslím, že kdokoliv, kdo chce zakládat biznis, který prodává něco firmám, čili jako dělá B2B sales, tak hmm. potřebuje mít zkušenost uh, jako s prací v takové firmě, protože mě určitě pomohlo Uh, vidět za oponu těch dlouhých procesů a nějakých jako rozhodovacích pravomocí ve velkých hmm. korporacích, protože to jsem samozřejmě jako viděla v EY jako zaměstnanec, ale hlavně potom, když jsme komunikovali s klientem, tak člověk si uvědomí, jako jak, jak komunikoval vlastně s tou, s, tou, s tou firmou a koho potřebuje na tom mítingu, hmm. aby dostal ten souhlas. Takže taková ta, to vnímání ty, ty organizační kultury a, a struktur vlastně korporací, tak rozhodně jako člověk nezískává Jinak než prostě být v té firmě a trošku to víc chápat. No. Takže Czechitas jako prodává nejenom vlastně tu myšlenku studentům, aby přišli na naše kurzy, tak uh, tak hlavně firmám, aby vlastně uh, s náma spolupracovali na nějaký jako roční bázi a umožňovali, nebo a my jim vlastně dávali k dispozici přístup k novým talentům a, a tak dále. Takže prodáváme vlastně jako B2B. No. Yes, <laughs> ne, Já, když nad tím přemýšlím, prostě teda pak jako jako neziskovku, prostě se jako rozhodl, ne, nebo neudělal z toho prostě klasické SROčko. Ono to funguje jako firma, to je, ne. to je taková jako nezisková organizace, kterou od začátku řídím, nebo řídíme jako firmu. Aha. A což znamená, že normálně jako platíš daně za městná, prostě 50 lidí, fungují na tebe úplně stejný jako pravidla jako na firmu, ale ten kontext ten, ten je, je velice jako s velkým důrazem na společenský přesah a ono v České republice bohužel není jako vyhovující entita na to dělat jako social enterprise, a v Česku to není, v Česku jsi buď jako SROčko nebo nezisková organizace a my jako tu to velký core těch našich aktivit je je popularizačních je i opravdu jako neziskových je jako i... společenských podnikání nebo no je to jako uh, část nebo velká část Čekyta se věnuje fakt jako popularizačním aktivitám, jako vzdělá, jakože no, medializaci a popularizaci technického vzdělání ve společnosti. A to mm. není něco, na co můžeš jako postavit biznis. Jako biznis můžeš postavit na tom, že uděláš komerční kurzy potom jako do firem nebo, nebo, jako fakt za velký peníze, protože hodnota vzdělávání je fakt vysoká a my jsme nechtěli, aby vlastně třeba ta cena kurzů byla už další bariérou mm -hmm. jako pro lidi, kteří se rozhodují, jestli IT budou dělat nebo ne. Takže, no a samozřejmě ta naše myšlenka je daleko vyšší, než dělat kurzy. a Ta naše myšlenka je změnit si třeba jako český vzdělávací systém, takže jako na to potřebuje člověk mít uh, i, i ten nezisk vlastně. Je to prostě má to myšlenku a cíl, no tu misi daleko dál posazenou než, než, generování vlastního zisku. No. Já když jsem se díval právě na cenu těch kurzů, kterých pořádáte, tak mi to přišlo jako relativně levný. To znamená, že to musíte jako dotovat nebo financovat ještě z různých zdrojů? Určitě. Uh, určitě vlastně my dneska nabízíme kurzy třeba tak za desetinu až pětinu hodnoty svý vlastní hmm. a ten zbytek je vlastně takový stipendium, který dotují právě ty firmy, které jako mají velký zájem na to aby dostali vlastně kontakt na tyhle talenty, kterými vzděláváme. Takže on je to takový win-win-win-win model pro všechny, kteří se toho účastní. A proč by neměli vlastně participovat firmy na výchově talentů jako pro svý řady, že jo? No, jasný, proč, by to, proč, by to, měla dělat jenom škola, která je totálně finančně podhodnocená, co je čel, český školský systém, a proč by to neměla dělat firmy, které potřebují jako svoje lidi, aby generovali svůj vlastní zisk? Vlášť v době, kdy tady máme jako nulovou nezaměstnanost zrovna. Že? No, určitě, takže. Hmm. Jako ona se to časem zprivatizuje jako víc, nebo ne zprivatizuje, ale jako hmm. ona se trošku rozloží, decentralizuje ten vzdělávací systém a ty firmy budou muset být jako velkou součástí, tak jsme hrozně rádi, že jsme našli takový win-win model. No. A já myslím, že zrovna tohle je takový jako v celku jako roz, už jako na západní, v západních zemích trošku jako rozvinutější a třeba z pohledu možná takových těch, já nevím, truhlářů nebo takových těch oborů třeba, já nevím, manuálnějších nebo tak, kde ty firmy ví, že budou potřebovat tyhle ty zaměstnance v budoucnosti, tak prostě buď participují nějak v těch školách nebo přímo ty školy třeba vlastní. Mm -hmm. Takže možná, že to je něco jako v podstatě přenesení akorát v IT odvětví. Určitě. Ja. My jsme taky čerpali spoustu inspirace jako v zahraničí, jak to funguje tam. Určitě. Hmm. Jaký máš, máš, máš názor teda jako na kurikulum v té České republice na vzdělávání v, v, v oblasti informačních technologií? Ono dneska neodpovídá tomu, co je potřeba na trhu práce. A ono... co potřeba na trhu práce? No, ono, no dneska jako jsou lidi, kteří dělají, který jako umí IT, čili jako umí vytvářet, prostě umí aplikovat jako uh nebo umí vytvářet technologie vlastně, umí, hmm. umí programovat, když to uh, nejenom samozřejmě, ale dneska to kurikulum je zaměřený na uživatelské dovednosti, že celý, jako takže tam se ve škole učíte Excel, což se samozřejmě hodně hodí potom v praxi hmm. v některých firmách a, <laughs> a, <laughs> a ale no tak tam je dobrý umět Visual Basic, aby si člověk vlastně jako zkrátil uh, svůj, svůj, pracovní čas nad úkolem, že jo. Yes, yes. No, a to už vás ve škole právě nenaučej. A potom je, uh, potom je udělat hezkou prezentaci v PowerPointu, umět prostě e-mail a, a tak dále. Ale všechno z toho uživatelské dovednosti a málo kdy se dostanete fakt jako k vytváření těch věcí. Jako vyrob si svůj vlastní jako PowerPointový program vlastně. Hmm. Jo? Takže jako chybí tam základy algoritmizace hodně. Teďka už se to teda inovuje trošku. My trošku selháváme na tom, jestli nebo není dlouhodobá strategie českého vzdělávání, to už je jiná diskuze, určitě na, na, na jinak dlouho. Počkej, ve zkratce ano nebo ne? No jako uh, nevyhovuje, ale ona má jako velkou míru flexibility, jako to, že potom na tom, co si ten učitel jako s tím no. udělá, jo, že opravdu, jako to, to povinný minimum, jako se dá odučit a no. potom je na tom, jestli ta škola přímo, nebo ten učitel, jako to posune dál. Takže já to, já nemůžu říct ano nebo ne, tak je to Dobře. záleží škola od školy, fakt no. škola od školy. Možná skoro člověk člověka od člověka. Učitel no, od učitel. učitel od učitela, přesně tak. No. A když máš teda takhle možnost srovnání a Třeba jak je to v zahraničí, jak je v této oblasti? Fungovalo by Čeketa v zahraničí? Uh, ne tak, jak funguje tady v Česku. Hmm. Jako, uh, v Čes, v České republice řešíme uh, problémy, takový třeba čtyři problémy. Jedno je, že samozřejmě je ne, neodpovídající kvalita těch osnov vzdělávacích, pak je tady uh, velice malý zastoupení žen v IT, což není tak typický v zahraničí. My jsme hmm. fakt jako jedna z nejhorších zemí jako v tom poměru v celé jako Evropě. Hmm. A potom jako jsme taky místem, kde je pro zaměstnavate ale nejtěžší oříšek, jako najít lidi do IT. A to jsme taky jedni z nejhorších v celé Evropské unii. Takže my to máme posazený jako na třech nějakých problémech, který jako v zahraničí třeba nejsou tak silný. Takže uh, myslím si, že bychom tam museli klást větší důraz, jako buď, já nevím, menší důraz na popularizaci, větší na to vzdělávání nebo tu uplatnitelnost potom na trhu práce, to by záleželo. My jsme byli v zahraničí a chvíli a tam jsme právě třeba v Německu mm -hmm. a my jsme narazili právě na to, že tam ještě nefunguje to, že by firmy byly tak jako zoufalí, vlastně, že by dali nabídku práce lidem, kteří jako ještě nic neumějí, ale chtějí se teprve učit, jo? protože ti lidi tady fakt nejsou. Takže mm. jako IT uh, firmy rekrutují lidi skoro ze střední školy. Že jo? Mm. Ale v zahraničí to tak ještě není. Jako tam, tam radši toho člověka nevezmou, nebo v Německu to tak ještě před těma pár lety bylo. A opravdu kladou důraz na ten diplom z té školy, kdežto to jako, že fakt to člověk má vystudovaný, má v tom nějakou profesní jako zkušenost nebo nějaký volnočasový aktivity. Dneska ne, dneska jako tady se dost dlouho nabízela práce za to, člověk teprve se to chce naučit, jo? což je jako zase skvělá příležitost pro lidi, co chtějí třeba změnit svou kariéru. No. Přijde ti důležitý mít jako diplom z informačních technologií, protože obecně, když se podíváš třeba na ty fakulty, co jsou v Čechách, tak zjistíš, že tě tam naučí jako od něco od všeho, že jo, ale ne, ne, nejdeš úplně jako do hloubky, mm -hmm. že by se byla schopná, já nevím, udělal pořádný backend něčeho. Mm -hmm. Přijde mi to, uh, nepřijde mi to důležitý nebo nutný, ale přijde mi to super. Vlastně přijde mi to jako přínosný, hmm. protože člověk dostane velký přehled um, jako fakt do různých oblastí a může si vybrat a víc chápe potom vlastně celý ten celek. Když to, když se jako rozhodnete, že uděláte rekvalifikační kurz nebo nerekvalifikační a třeba vystudujete na korseře, třeba hmm. nějakým portálu, jako já nevím, backend právě vývoj, tak vám třeba ale chybí ty znalosti jako mimo jako, jako design. Že, a no, tak. třeba design nebo nějakou bezpečnost, nebo prostě, jo, jako o sítích něco a tak. Takže jako, můžete to vystudovat jako dohloubky, anebo vlastně po povrchu a vybrat si nějakou tu specializaci. Mně se jako, um, já si myslím, že školy jsou důležitý, hodně důležitý. je důležitý prostě, aby byly napojený potom na praxi. No, vlastně. Třeba. A, a možná jako taky nutit toho člověka, aby se pak vzdělával dál v té no, oblasti, tak, která ho zajímá. Tak hlavně v informatice to je, tak, že dostanete na to diploma, neznamená to, že to Jasně. můžete používat na 30 let, jo. Já jsem se učila programovat v Pascalu, jo. To se dneska prostě... <laughs> čím programuješ teďka? Neučí se to. Já teďka hlavně řídím organizaci, Já. takže programu málo. Spíš vůbec teďka. Jsi, uh, jsi nenapsala žádný dobrý kout teďka? Mm, vůbec nic. Uh, jako jediný, co tak doma si hrajeme jako trošku s Arduinem, takže tam s nějaký čím? Zá... Arduinem, takže základy Cčka, No... Uh, taková jako hardwareová součástka, kterou si můžete programovat jako Aha. pro třeba chytrý domov. Uh, a která má nějakou řadu jako programovatelných senzorů a tak, takže na to se požádá C, takže možná to. Ale to je fakt jako volnočasová aktivita, okay. to není úplně nic jako <laughs> Jak se liší ty kurzy, teda, který prořádáte oproti tomu, když bych si chtěl vystudovat něco na Korseře? Nebo někde Liší jinde? se to tím, že to dokončíš. Jo. Protože L statistika Korsery je 8% lidí to jako dokončí ty kurzy. Jo, to je prostě tam vám, a proč, jo? takže, protože vám chybí jako motivace většinou to dokončit, jako kolikrát prostě přijdete z práce domů a, a prostě ta první věc, kterou uděláte, je, že si otevřete ten jako úkol z, jako z korsery, že jo. Takže, no, tak super, on taky otevřených spoustu kurzů. No, jako takže motivace to dokončit, ale potom i jako ten překlad jako do té praxe, že, ta, že vy se něco naučíte, ale strašně rychle potřebujete to někde aplikovat. Jo, že mm -hmm. my se snažíme často využívat jako reální data reálných firm, prostě dělat třeba nějaké jako weby pro já nevím, přátelé neziskovky a tak, aby prostě tam fakt byla nějaká ta aplikace, no a třetí věc je, že to neděláte sami jo, že, že jste na kurzu s dalšíma 15 až 30 lidma který jako vás trošku dost motivují k tomu, abyste každý úterý večer prostě přišel někam, jako třeba do posilovny jako chodíte pravidelně, mm. tak prostě abyste tam prostě přišli a udělali ty domácí úkoly, takže jako tam je větší pravděpodobnost toho úspěchu, že to dokončíte, no. Když tak máte... komunitní aspekt, myslíš, jo? No, komunitní aspekt, přesně, takový ten jako peer, uh, peer pressure vlastně, <laughs> jako, takže tak. Okay. Ty jsi trochu narazila na ty ženy v tom IT, a uh, jak je to v Čechách, ty jsi říkala, že to není úplně slavný tady, jak je teda ten poměr třeba lidí, který pracují v informačních technologiích v Čechách, Muži versus ženy. Je to ano, nějaký známá statistika nebo... Jo, jo, je pravidelně každý rok. Eurostat vydává tuhle statistiku a ta 2018, nebo na konci roku 2018 byl nějaký 9,5% vlastně žen v IT. Hmm. Ja, takže 90 versus 10. Hmm. No, to tak vychází, že každá desátá vlastně holka. Já. Ale záleží taky kde, protože zase, když se pojádá třeba jenom čistě do vývoje, jako fakt, jako programování třeba po weekendu, tak tam těch, jako ženy daleko míň. Jako tahle statistika bere všechny ty pozice skrz na skrz. Takže, takže, i já bych byla vnímána jako IT, kdybych byla prostě v IT na nějakém projektovém managementu, um, tak taky jsem vlastně IT, ale já. záleží. Myslíš si, že to je tím, že ten obor je jako tak strašně specifický? Protože já třeba mám zkušenost z vejšky, ze stavební fakulty, kde jako jsme měli holek celku dost a, hmm. a, a nevím, nemám přesné statistiky, ale tak jako odhadem určitě to nebylo jedna z deseti. Že? Hmm. A v IT, nevím, ne, nebyl jsem na, na žádné IT škole, ale asi asi to bude obdobný, že jako je ta statistika z toho Eurostatu. No, to je tak jedna z deseti, když já jsem byla před hodně lety už na, na fakultě informatiky, tak to bylo nějakých 7% jako no. přihlášek a dneska je to 17% vlastně, no. takže no. jako fakt ty holky do toho IT čím dál víc jdou, protože jim je to blíží, no, protože vlastně každý má v kapse výkonný počítač, takže si to víc dokážu představit. No ale proč tam nejsou? Nebo to ta otázka, byla... Jo, jako, to, jako... jo, že je to specifický ten obor. Jako... No, jako no. já nevím, jako neumím si vysvětlit pro zrovna jako IT... Pro zrovna IT, no. Tak uh, to je otázka, uh, na níž následuje diskuza tak na pár hodin, <laughs> protože se nikdo nikdo nezhodl, jako proč to tak je, no. ale, ale roz, tak jako hle, hrajou roli nějaký stereotypy, jako tak um, třeba když, jsme, když se bavíme tady pro studenty, tak jako všichni znají určitě IT Crowd a, a to byl hrozně super seriál, ale <laughs> že by nám nějak pomohl, jako... Uh, <laughs> Jako v těch stereotypech to se říct nedá. No. Bych takže... řek, že to akorát spíš ještě víc demonizoval. No právě, to je právě ono. A, ale já si myslím, že to je i to, že si to prostě ty holky nedokážou představit, jakože, že si to pořád představuje jako obor pro lidi z IQ 150 plus a ono to tak přece není. Jako no, šílenými a matematickými schopnostmi. No, tak... ale ono, když se pojádáte na Karlovou univerzitu, kolik holek studuje matematiku, tak to je 30-40%, jako jo. to je jako fakt velký množství. Jako tam, tam jde o to, že se nám ztrácí ty holky v překladu do té informatiky. No. no jasný. Jaký jsi tam měla ty, nebo co tě jako motivovalo tebe jako studovat informační technologie? Byl to jako od rodičů nějak, nebo z okolí, ve kterém jsi vyrůstala? No, v oboje. Já jsem nějak hrozně jednoduchý vlastně. A zjistila Aha. jsem to až potom, až jsem založila tuhle organizaci, jak jsem nějak hrozně jednoduchý život. Protože uh, můj táta je ajťák. A, a je takový domácí jako uh, baslíš, uh, rád chodí na mikrosvěr ukazovat jako poslední drony, který si naprogramovala mm. tak. A takže jsme měli relativně rychle počítač doma vlastně a tak nějak mě tak asi ve mně zažehnal lásku pro matematiku a fyziku a, a když, když, jsem se rozhodovala, co budu dělat, až budu velká, <laughs> <laughs> nějak jako na maturitním, maturitním, ročníku, tak mi přišlo super jako aplikovat tu matematiku do ekonomky a do informatiky. No. Ale svůj první program jsem napsala až ve škole, což je docela zajímavý, až jako na vysoké škole. Ale bylo to tak přirozený. A plus moje kamarádky vlastně šly studovat se mnou IT, který se mnou potom zakládali Čekyta a Smirka Jerešová. Takže jsem ani nebyla divná v tom kolektivu vlastně. Jo. že to je možná taky jako jedna věc, která údajně podle nějakých studií odrazuje holky od IT, že vlastně není to úplně cool si dát v sobotu na Instagram, že prostě programujete. Jo. To prostě není cool. Takže... Já bych to sledoval teda. No já bych to taky sledovala, <laughs> že jo, tak já všechny tyhle holky mám volajkovaný, ale prostě... Uh, není to úplně jako to téma, který se nese v těch holčičích kuloárech. No? A co bylo pro tebe, nebo kdo byl pro tebe ten vzor, když si ty jsi nejenže jako si pracuješ v informačních technologiích, ty jsi to ještě povýšila o to, jako žena, jako to že jsi jako žena šla podnikat. Mm -hmm. Tak taky není moc jako žen podnikatelek. Není no. A to je ještě, to je ještě vlastně asi menší ta statistika, no. Jako, není. A vlastně nevím proč, protože je to tak žádný, už... nikdo v tom okolí? Jo, já jsem táta, že jo, táta, táta kromě toho, že je ajťák, tak založil svoji firmu, když odešel, tak má takovou menší uh, firmu na malém městě, takovou uh, servisní, mm -hmm. zprávu sítí. A určitě mě v tom motivoval. Jako, ne přímo v tom podnikání, hodně dlouho se mě potom, když já jsem odešla do uh, zdravím tátu teda, uh, když jsem odešla do vlastního podnikání s EY, hmm. tak se mě ptal, když se vrátím do práce, jo, že, že to bylo <laughs> taky zvláštní. ta motivace. To je takový tak rodiče říkají, najdi si pořádnou práci. Ho, jo, ne? určitě. určitě, Ale taky možná znal svoje vlastní zkušenosti, nikdy jsme se o tom moc nebavili, ale uh, není nad to, jako mít vlastní projekt, podle mě. Jakože to je to se právě chtěl zeptat, jaký byl pro tebe přechod z toho řekně, korporátu, kde prostě všechno je daný tímhle způsobem k tomu vlastnímu podnikání, kde vlastně si to musíš sama ty stanovit? Ono to má svoje jako plusy a mínusy. Jo? Že jedna věc je, že super, jako jste tam nejvyšší jako šéf, který může vlastně všechno rozhodnout. Samozřejmě jako u nás to bylo vždycky hodně komunitní a týmový, takže to byla vždycky diskuze u stolu, vo všem vlastně, jo? a do teďka skoro je. Uh, ale jako pořád můžete věci hrozně rychle změnit a to je extrémně motivační, když vidíte dopad svý činnosti hodně rychle a můžete věci prostě změnit, můžete otočit kormidlo, když něco nefunguje, když to jako na, ve firmách je to na dlouhý lokte, protože potřebujete kolem toho kolem, kulatýho stylu schromáždit ty relevantní lidi, ale na druhou stranu přesně ta samá věc je nevýhodou, že jste nejvyšší ten člověk, to znamená, že se nemůžete jako zeptat na radu. A to je jako z těch lidí, samozřejmě se snažíte od prvního dne brát do týmu lidi, kteří jsou lepší než vy, takže si je jako ptáte na radu. Ale potom stejně to výsledný rozhodnutí jde na vás a vy vlastně jako často jednáte na základ nějaký intuice nebo prostě fakt jako selského rozumu a tváříte se u toho, že to je strašně promyšlené jako tak a, a tak. Ale asi to, že je to takový jako, no, že tam právě není to vedení, hlavně když, když zakládáte firmu v relativně mladém věku, hmm. um, tak jako čím dál víc zjišťujete, kolik toho nevíte vlastně, no. Podcení vlastně co, když si to... Protože zníš jako hrozně takový ten jako takový ten snílek, ale to občas jako vždycky narazí na to, že my si taky něco založíme a pak jako zjistíme, kolik je s tím jako problémů. A člověk si říká jako zpětně, ty, jestli to měl jako před těma třema rokama vůbec zakládat, no. No, tak určitě milion věcí, jako, já kdybych zakládala firmu jinak, tak uh, bych sama řekla, že to udělám spoustu věcí jinak a líp a tak, ale jako já si myslím, že tam prostě vlastně vždycky je ta cesta, ta linka, jako učící, kterou si musíte projít, abyste zjistil, že to fakt jako nefunguje. Určitě jsem podcenila, um, no, spoustu věcí, jako od nějakého finančního plánování, když se člověk učí jako za, za pochodu, hmm. uh, no, spoustu věcí, lidských kapacit hlavně, to je asi něco, s čím bojujeme pořád, že jako my máme obrovský tempo růstu teďka a jako nastavit to tak, když nastavíte tu organizační strukturu nebo komunikaci v těch distribuovaných týmech po republice, jako udělat to tak, aby lidi prostě aby to bavilo, ale zároveň, si z toho nebyl vyhořený, no. To je takový hmm. asi problém dnešní hmm. generace celkově, no. Jako v lidských zdrojích myslíš jako těch lektorů, který, který pak školí dál, nebo... Jak jsem všech, všech, určitě jako lektorů, tam pořád, jako my se snažíme dostat do té komunity lektory, který předávají znalosti dál, že studentům, ale taky toho organizačního týmu, vlastně jako takového. hlavně, hlavně, no, dostat lidi, který uh, pracují, no, dobře, za zapálením a... a Odsaď, pocaď, no. Protože jako my máme vlastně ten opačný efekt, jo? že vlastně máme extrémně jako uh, pracovitý tým a, a, a spíš jako naplánovat ty lidský kapacity. Z začátku nevíte, co vám co zabere času vlastně. Je. A, a hodněkrát hodně se vlastně podhodnotíte, i co se týče jako financí směrem, jako třeba ke klientům nebo tak. A zjistíte, že vlastně to děláte strašně zadarmo, ty věci a tak. Takže i v té cenotvorbě rozhodně. To jsem pocenila rozhodně z začátku. A tak. A co se ti povedlo? No tak všechno ostatní. <laughs> tak, ne, tak, uh, tak myslím si, že jako něco, co vybudovat. můžeš vyhnout, jednu věc. Je věc je. Jo, jednu věc. No, um, povedlo se nám asi vybudovat jako jednu z největších komunit v České republice, která dělá hrozně věcí vlastně, jako která vyrobila tolik edukačních formátů jako pro tolik cílových skupin, jako nikdo asi tady předtím vlastně. Uh -huh. Takže to se nám podařilo. Uh, jak, když bych byl teda ten, já nevím, mladý člověk, nebo možná studentka nějaká, nebo to, co, jak bych se k vám dostal? Jako co by, co si mám představit pod tím, když se poprvé otevřu stránky check it a, a mám zájem o to něco se přiučit. Jaká je ta customer journey? No, tak dneska zrovna my jsme spustili interní portál, přes který se můžete přihlásit jako na naše kurzy a který potom sleduje tu vaši cestu jako těma našima kurzama. Co je, pokud už jste vlastně motivovaní k tomu, abyste se přihlásili na nějaký kurz, tak už jste absolvovali tu první část, tu popularizační, kde my děláme strašnou spoustu jako ochutnávkových věcí na workshope, konferencích a tak, tak prostě začínáte se vzdělávat a vyberete si kurz. Nejlepší je si vybrat nějaký jednodenní workshop na jednu sobotu, všechny workshopy, všechny aktivity, které děláme pro dospěláky, jsou mimo práci, čili mm. vždycky jsou mm. večer nebo víkendu. No a tam si můžete zkusit to téma, který vás baví. Takže já nevím, zajdu jednou na grafiku, jednu na tvorbu webu, jednou na analytiku a tak nějak zjistíte, co vás jako víc uh, baví. No a potom doporučuji se vrhnout prostě do hodně intenzivního vlastního vzdělávání a nebo třeba na těch intenzivních kurzech, které děláme. A prostě učit se v tom dál. No a potom, vlastně, když se naučíte, zhruba to trvá jeden rok, tak vy od celoročního vzdělávání, samozdělávání, tak můžete získat vlastně práci v tom oboru. Hmm. Měříte si to pak nějak, jako kolik lidí jste takhle jako rekvalifikovali nebo naučili nějaký novej, nějakou novou vědomost? Jo, umíme jako spočítat ty, který jsme přímo i jako uh, propojili se zaměstnavateli potenciálními uh, a umíme měřit vlastně takovou jako co, počet lidí, kteří jako přišli na kurzy, kteří absolvovali a kteří to třeba aplikují dál, ale ne úplně přesně, protože spoustu lidí, kterými jsme z těch jednodenních workshopů ovlivnili a vlastně ta, potkáme je potom za pět let a řeknou vám, že prostě pracují jako analytici ve Facebooku a tak, takže hmm. možná, možná začneme stahovat, um, skripovat data z LinkedInu nebo něco takového, aby jsme <laughs> zjistili, zjistili, kam, kam ty lidi šli, ale, hmm. ale ne úplně stoprocentně, ale plánujeme to, my, my tu ty alumné aktivity potřebuje nějakou daleko víc posílit určitě. A je to jako vůbec pro vás jako důležitý tohle měřit, nebo jo, co, co, je jako by to kápejčko? No určitě, tak uh, těch je několik, že jo, tak uh, ta, tam, ta velikost toho společenského dopadu je, je měřitelná v několika těch metrikách. Jedno je, že jo, počet lidí, který jste dostali na kurz, že jo, který jste oslovili aspoň jako tím, hmm. jakože že hele, zajímej se o to, možná to je to pro tebe, možná ti to může pomoct změnit život a tak. No, a druhá je uh, počet lidí, kteří absolvovali kurzy, pak je počet lidí, kteří se jako zaměstnali nebo změnili svoji práci, založili vlastní projekt anebo povýšili v té práci na základě mm. nových dovedností. Uh, pak jsou to počet lidí, který poda no počet holek, který podali přihlášky na vysokou školu v IT, pak je to počet učitelů, který začalo um, ve svých hodinách. Um, dělat jiné jiný věci, než World and Excel a, a počet firm, který podpořili tuhle myšlenku, protože my vytváříme i takový společenství a, a tak, těch metrik je víc. Ok. Ultimativně možná ta statistika, kterou jsi zmiňovala, ne? Těch, já nevím, 9 versus 91%. No a to jediný ne právě. Ne? Ne. To je nám vlastně úplně fuk, jo. A, Protože jako pro nás je důležitý, že jako tu příležitost dostaneme k co největšímu počtu lidí a co nejvíc lidí se něco naučí a co nejvíc lidí s tím něco udělá. Mm. Ale jako to, jestli to ve výsledku bude 30% těch žen v IT, nebo 80, nebo třeba jenom 10, tak je to jedno mm. vlastně. To je, to je pořád jenom, protože jako ten objem pozice bude čím dál víc zvyšovat, jo. takže mm. No je to jako jedno. Jakou vědomost? Já, já si říkal, že jako docela složitý si představit jako čekyta třeba za pět let, ale možná, když se podíváš třeba na trh práce, co myslíš, že se změní jako za pět let? Na co byste jako měli připravovat ty, ty, ty lidi, co vám tam přijdu a ten workshop nějaký? Takže jako co budeme učit za pět let? Co budete učit no? za pět let, no. No, to je otázka dobrá. Um, <laughs> jako oni jsou nějaký, uh, jako future jobs, jako reporty a tak. Um, ono jako coding je jedna z nich, jenom, vlastně jenom, ta, jenom ten hard skill, ale druhá je určitě, a to budeme muset rozšířit následující roky, tak jsou právě ty uživatelské dovednosti, protože my se tomu dlouho, nebo zatím jsme se tomu nevěnovali nějak intenzivně, že jsme mm. fakt šli jako, na, že jsme učili lidi programovat, ale dneska, jako my, máme tu cílovku tak širokou, že potřebujeme i jako lidi učit používat dobře ty technologie, jako co do bezpečnosti třeba, um, nebo fakt jako, no, zlepšit si život, zlepšit si práci, učit komunikovat vlastně i třeba starší populaci. No a potom třeba jakou kreativu nějaký, uh, to je určitě jedna, jedna z dovedností, která bude potřeba vůbec nějaký kreativní myšlení, protože ta umělá inteligence vlastně jako kterou teďka se učíme dělat, vlastně, programovat, tak ona bude u mě třeba jako nahradit, jako jednoduchý kódovací dovednosti, jo? jako uh -huh. vlastně coding, takže uh -huh. jako tam to už vlastně budou ti dělníci, jo? takže ona se to jako posune dál a, a dál, no. takže jo, coding, hardské, uživatelské dovednosti, kreativa, za mě velký téma. Uh -huh. určitě. A všech z těch takových těch buzz buzzwordů, jako já nevím, kryptoměny, nebo IoT nebo právě AI, kterých z těch jako buzzwordů ti přijde jako relevantní pro vás, kterým byste se mohli věnovat? No my teďka no, s IoT jako my používáme Arduino, jako mm -hmm. protože to má asi nejlepší jako efekt, protože lidi hrozně rychle jako vidí, uh, jak aplikovat jako nějakou znalost do praxe, že mm -hmm. rozsvítí jako letku, uh, yes. tak prostě, no, tak je to hezký, že jo, a tak, takže a můžou si to jako, můžu si to jako, se no, s tím hrát doma, že jo, vytvářet smart homes a třeba smart cities, jo, a tak, takže no IoT je super. No, třeba, nebo, nebo tak, to je jako super, takže to je jako relevantní teď, jako určitě je to super pro všechny začátečníky, který začínají, to je úplně jako fajn. No a co kryptoměny? No, to asi, my jsme, my jsme sídlili dřív v paralelní polis a, a když to změlo i vlastně svůj účet a my jsme měli bitcoinový účet, ve kterém jsme platili nájem a kafe. Teďka už tyto měny neudržujeme teda. No ale jako umělá inteligence asi, no, tak jako je to velký téma, který je pro nás určitě relevantní, no. Tak okay. uh... To jsme probrali, co dál? Co vás ještě nejvíc brzdí, mě napadá? Brzdí. Když Ty jsi říkala, že jako lidi... A... Čas. Já, Já, jako no, my bychom potřebovali ještě tak dalších 80 let, aby jsme uh, jako splnili všechno, co chceme, protože těch nápadů, jak jako to zlepšit tady v Česku je strašná spousta. Máme hrozně nápadů v šuplíku, vlastně jako ať už co do spolupráce s firmama, nebo jak prostě jako dělat něco v regionech a, a popularizovat a, a pracovat s dětma, a s učitelama, a s ředitelama a tak, se seniorama. Takže těch nápadů je strašná spousta. Hrozně bych si přála mít prostě daleko víc hodin dní a přála bych to každému zaměstnanci, který ho dneska máme. No. A to Takže mi nikdo vy si, nedá. Vy Takže... si vždycky vyberete to, co, má, to, co, by mohlo mít jako největší efekt nebo impact a, a do toho se pustíte, nebo tak my máme nějakou dlouhodobou strategii, jako co chceme jako tady zvládnout v Česku, ale, ale, ono se to hodně mění. Jo, že mění se jako nároky na ty dovednosti uh, a, a, mění se no, a ta cílová skupina, jo, protože jako s čím dál větší tou automatizací, tak jako lidi zjišťují, že ztrácí práci a že potřebují se na něco, naučit něco nového a ti lidi jsou čím dál starší, takže i ta cílovka se nám mění. Takže snažíme se sledovat jako trendy, trošku jako příležitosti na trhu, ty hrozby, které tady jsou. A, a na základě to vždycky vyhodnotit dlouhodobý strategii. No. Co je cílem té organizace? Teda my jsme se k tomu my jsme se na to zeptat se hned na začátku, <laughs> ale... No tak um, stát se takovou jako nejrelevantnější, což znamená třeba tak jako nejpopulárnější a největší um, institucí neformálního vzdělávání v České republice a do zahraničí. Což znamená, že chceme vytvořit jako velice kvalitní paralelu k českému vzdělávacímu systému. Jakože lidi budou k nám chodit, aby se doučili něco, co potřebují ve svém individuálním vzdělávacím jako plánu. Ať už je to pro svoji novou práci, nebo když jsou to děti, nebo kdokoliv jiný. Takže a chceme být v každém městě v České, hmm. nebo v každém větším městě v České republice, dneska jsme v osmi, hmm. nebo v sedmi, budeme my v osmi, a vytvořit tam vzdělávací centrum. My otvíráme 5. září, Velký vzdělávací centrum v Brně s, s CTP, což je 1500 metrů čtvereční, kde máme už vlastně učebny, a, nebo už máme. a Takže takový centrum vlastně vybudovat v každém městě. Plánujete jako vlastní školu? Není to vlastní škola, ale taková jako instituce, no. vedle hmm. školy. Vedle okay. školy, která bude ale jako vlastně povinná vedle školy. Nevím, jak to mám vysvětlit, ale hmm. já si myslím, že se do budoucna dost ten vzdělávací systém změní, takže my budeme připraveni na to. Kolik vás už na tom pracuje? Ty jsi, jak je velká ta komunita těch lidí? Uh, zaměstnanců máme 41. Uh, k dnešnímu datu. Hmm. <laughs> a, a co se týče uh, tý komunity lektorů, dobrovolníků nebo firm, tak tam je nás asi 350. Takže Proste. 350. No. Hmm. Což Proste. jsou jako externisti, že jo, kteří učí nebo uh, chodí na brigádu. A, a tak. Jak, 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 jak zvládáš tu odpovědnost daně? Tak já mám super tým, jako já mám pod sebou um, teďka dva měsíce uh, po pěti letech vlastně mám pod sebou uh, provozní ředitelku mm -hmm. i uh, Lenku Francu, která koordinuje prostě několik uh, různých manažerů, kteří mají svoje odpovědnosti za já, od marketingu produkci až nějaký sdílený služby s partnerství a tak dále, takže jako ty odpovědnosti je teďka méně a já se musím stát víc jako industry expertem, než vlastně jako tím provozním ředitelem, který dneska stojí jako v jiných rukách už, takže. Ale pořád to seš vlastně ty, kdo se jako budí a musí vydělat právě těm 41 jako lidem na mzdy, ne? No tak důležitý jako, jako lídr je úplně nejlepší, když, to, když tuhle, um, tenhle strach vlastně jako dáte i na ostatní lidi. Jo? Že vlastně my, to, my jsme to od začátku dělali, že ti lidi, kteří přicházeli k nám do týmu, tak nebyli jako zaměstnanci, ale byli jako spolubudovatelé se stejnou odpovědností vlastně. Takže oni jako fakt jsou, všichni jsou extrémně motivovaní vlastně do té organizace přinášet vlastně jako tenhle peníz na ostatní. Že? Jakože jsou všichni jako podnikatelé. Mm, snažím se, snažíme se. No tak samozřejmě každý takový je, ale ten, kdo takový není, tak aspoň jako velice kvalitně odvádí svoji práci. A, a, okay. tak. a když už teda jako jsme prodali tu práci, u čeho vypouštíš páru? U čeho odpočíváš? Vlastně někde na dovolený? Uh, byla, byla. Já mám hrozně ráda adrenalin nejenom ve svém podnikání, ale hlavně uh. v svým volným čase. Uh, takže to, takže sportuju hodně. Dělám kiteboarding, asi na kole a, a takové ty věci, na které se musíte soustředit jenom na tu konkrétní věc. A protože mm. jinak vám jako praskne hlava svým podnětem. Ale zrovna kiteboarding je takový, že to musíš jako, to, ne, to neuděláš jako za jeden den, ne? to někam musíš jet a věnovat se tomu třeba 14 dní, ne? aby se jako dostal zase zpátky do forby. Tak když se to učíte, tak je důležité jako na, na více dní, ale Aha. naposledy jsem byla třeba včera, Aha, <laughs> vlastně jo. jako ono se dá jezdit i, i o víkendu vlastně na různé destinace, A, ale já jezdím docela pravidelně, jednou za měsíc určitě někam, takže. A nějaká jako dobrá destinace, kterou bys doporučila? Destinace, tak třeba pro někoho, kdo žije v Praze, tak je skvělá Rujána v Německu a nebo Nový mlíny u Brna pro Brňáky a, mm -hmm. nebo pro Ostraváky, tak třeba na Hel do Polska a na léto do Řecka, do Chorvatska a tak různě. To se dá cestovat. Okay. To je to nejmenší tam prostě přijet autem. <laughs> Takže... Super. Tak, tak, tak moc děkujeme za rozhovor. Ještě nám řekni, kde ti lidi najdou. Předpokládám Čekyta z CZ. Na webu? Uh, LinkedIn? LinkedIn možná. Určitě. Uh, všude jako pod handlem uh, zaviná vždy ta přikrylová. Takže hmm. jakýkoliv sítě, kromě Chystáte e něco ještě s nějaké e <laughs> Nějakou akci? S e chystáme. Uh, zrovna zítra bude uh, večer pro naše středoškolačky na letní škole IT kvůli kterým my vlastně představíme jako ITV blíž praxi, protože tam máme představací večery firm a ty holky si udělají víc představu o tom, vlastně, co se v takové firmě dělá. Takže těch projektů zjívá je víc a mám z toho hroznou radost, takže letní škola jenom jako první z nich a další projekt startuje hned týden potom, kde vlastně začínáme digitální, nebo 14. potom, kdy začínáme digitální akademii, což je rekvalifikační kurz datové analytiky pro mamky na mateřské a další ženy. Takže mm -hmm. na to se moc těšíme. Tak, tak moc děkujeme a ať se daří. Děkuju.